pondělí 7. prosince proběhlo v českých Velenicích schvalování městského rozpočtu na rok 2021. Zasedání se kvůli opravám na městském úřadě přesunulo do česko-rakouského komunitního centra Fénix. Je to vždycky takový dlouhodobější proces, kdy někdy v září oslovujeme všechny organizace městské, aby nám dali návrh na ten rozpočet, který potom sestavíme dohromady a předložíme ke schválení zastupitelstvu. Ještě předtím musí projednat rada, musí být zveřejněn po zákonem stanovenou dobu, takže 2-3 měsíce se na tom rozpočtu vždycky pracuje a tentokrát to bylo to složitější, že nevíme, co nás ten příští rok vlastně čeká. Na přípravě rozpočtu se podílela celá řada institucí. Prakticky celý úřad, všichni, kteří vedou příspěvkové organizace, kteří nějakým způsobem zajišťují chod města, od hasičů přes technické služby, školu, školní jídelnu, úředníci úřadu. Takže ten tým, který dává návrh a poté ten návrh je zapracován, je poměrně velký. Už v letošním roce bylo ve městě mnoho uděláno a zlepšeno. Letošní rozpočet byl bohatý na investice a stejně tak připravujeme i ten budoucí, to znamená na rok 2021 předkládáme zastupitelům rozpočet, kde ty investice budou v poměrně velké částce, budou počítat i s použitím nějakých rezerv naspořených městem dříve. Doufáme, že aspoň tou trochou přispěje k tomu, že ekonomika bude oživená v tom roce 2021. Rozpočet přibližně v té výdajové části bude kolem 100 milionů korun a investice by měly činit okolo 45 milionů korun. Připravujeme například vybudování areálu moderních sportů, připravujeme výměnu vodovodu ve Vitoraské ulici, kde ten vodovod už je opravdu nedostačující, připravujeme počítačovou učebnu pro základní školu. Jednou z těch zásadních investic bude i počátek rekonstrukce čistírny odpadních vod, kde na příští rok máme připraveno alespoň hrubé předčištění a výměnu elektrorozvaděče. Městský rozpočet bude i vzhledem k současné situaci o něco nižší, než jaký byl ten letošní. V té příjmové části je určitě nižší, protože už i teď musíme zohlednit to, že s ohledem na nějaká covidová opatření, na zrušení superhrubé mzdy, ten rozpočet bude v příjmové části tam, kde se podílíme na celostátním výnosu daní, nižší zhruba o 7 až 10 milionů korun. Úplně přesně to samozřejmě zatím nevíme. Město i v příštím roce chce investovat hlavně do velkých důležitých staveb a rekonstrukcí. My snižovat nechceme, hlavně v té investiční části. Myslíme si, že ty investice by měly být minimálně zachovány zhruba ve výších těch předchozích let. Počítáme i s tím, že bychom mohli pořídit nějaký úvěr, kterým by ty investice byly zainvestovány. Ten úvěr v současné době je možné získat za výhodné úrokové sazby, takže v podstatě bychom si zajistili financování těch investic, tak jako to bylo i v minulých letech, ten úvěr vždycky ve městě nějaký byl. Rozpočet na rok 2021 i střednědobý výhled na roky 2022 a 2023 byl schválen. V českých Velenicích se stále něco děje. Sotva skončila výtvarná soutěž na Maluj peklo, přišlo česko-rakouské komunitní centrum Fénix s dalším nápadem. Ještě do konce roku jsme chtěli jednu soutěž výtvarnou, protože nemůžeme dělat nic jakoby face to face, takže děláme online, takže děláme výtvarnou soutěž a vyrábíme přáníčka k Vánocům. A doufám, že se nám jich sejde zase to, nebo minimálně tolik jako těch pekel. Začali jsme 1.12. a 11.12. bereme poslední vánoční přání. A vlastně hned, jak skončí otvírací doba informačního centra, tak spouštíme zase online soutěž nebo online hlasování. No a 16.12. budeme vyhlašovat. Máme to takhle zkrácený proto, aby jsme to stihli ještě do těch svátků. V každé věkové kategorii bude vyhlášen jeden vítěz. I když je soutěž teprve na začátku, první přáníčka už dorazila. K vidění jsou ve výloze centra. Každý z nás má to své oblíbené místo, na které nedá dopustit a rád se tam vrací, aby nabral sílu a užil si klid.
sám, s kamarády nebo s rodinou. Hrozně rádi jezdíme do Terčina, údolí na Nové Hrady. Tam je nádherně, jsou tam krásné stezky, cestičky a takový nedělní výlet, nedělní vycházka k vodopádu si myslím, že je úplně ideální a nádherná. Terezino, jinak také Terčino údolí u Nových Hradů, bylo vybudováno na počest hraběnky Terezie Bukvojové jejím manželem Janem Nepomukem Bukvojem v roce 1756. Dnes tudy vede naučná stezka v délce asi 5 kilometrů. Seznámíte se na ní se 14 zastaveními v pseudoromantickém stylu a projdete se nádherným parkem osázeným exotickými dřevinami. Jednou z dominant je umělý vodopád napájený říčkou Stropnicí. Vybudován byl v 19. století. Tak já jsem ho objevil díky mým rodičům, protože jsme se tam ještě za mojeho brzkého mládí vydali na kole, takže o tom vodopádu, který tam je, který tenkrát pro mě byl strašně kouzelný, tak je už dlouhé roky a kdykoliv je nějaké počasí, tak třeba sedem na kolo, ono to není daleko a zajedeme si tam na kole, takže ne, že bychom tam jezdili úplně pravidelně, ale když je možnost, tak se tam vypravíme. Dokonce pamatuju i to, že ten vodopád byl zamrzlý a tam se na něj chodilo v zimě tenkrát dívat možná víc lidí než v létě. Není to ale jen toto jedno oblíbené místo. Mně se hrozně líbí Lužnice. Lužnice, to je řeka, kolem které je krásná příroda, taková ta niva, ve které je spousta zvěře, trávy, rostlin. A myslím si, že je krásná jak tady v úseku Českých Velenic, tak potom i od toho místa, kde se vrací zpátky do České republiky, do Čech, od Nové Vsi, přes Dvory nad Lužnicí a pomalu až po ten Rožumberk a i dál. Za mlada jsem jezdil, ale teď ne, ale chystáme se, je to takový sen i mého syna, mé dcery, že bychom ne možná teda v kánoji, ale na raftu třeba na tu Lužnici anebo Vltavu vyrazili.